Dobrý den, milé dámy a milí pánové. Všude je bordel jak prase a můžete za to vy. Nebo jako možná ne konkrétně vy, ale vy jako lidi. To znamená i já jsem taky lid. Takže my za to můžeme. Nebojte, nebudu vás zatěžovat žádnýma ekoblábolama, protože já tomu taky prdlačku rozumím, ale budu vám říkat věci, které prostě vidím. A jsou věci, které i já svým naprosto laickým pohledem vidím. A to je bordel. Já jsem se na to nikdy nějak extra moc nezaměřoval, ale letos na začátku léta jsem při svých jako vycházkách ven, ano, já chodím čas od času ven, i přestože jsem youtuber, streamer, tak občas chodím ven, tak jsem začal registrovat, jaký je všude prostě nepořádek. Po lidech samozřejmě. A ten bordel existuje odjakživa. Jenomže prostě já jsem ho začal vnímat tak nějak až jako letos. Začal jsem si všímat, že jsou všude pohozené plechovky, pohozené petlahve, nedopalky od cigaret, kapesníky, papíry, obaly od věcí, prostě strašně moc bordelu. A já už teď jsem prostě v takovém stavu mysli, že já prostě nemůžu vylézt ven, aniž bych to nevnímal. Jmenuje se to littering. Neboli odhazování bordelu všude kolem sebe, jenom ne tam, kde ten bordel patří. A vás by to mělo trápit taky. Littering je pojem, kterým označujeme volně pohozený odpad, nebo odpad ponechaný na místě, které není k jeho odložení vyhrazeno. Littering je samozřejmě celosvětový problém. Není to jenom u nás v Česku, ale protože žiju v Česku, tak budu mluvit česky. A mám pro vás takovou challenge. Schválně. Až půjdete ven příště, půjdete třeba do práce, do školy nebo z práce, ze školy nebo jenom tak random ven, schválně se opravdu zkuste zaměřit, kolik bordelu kolem sebe vidíte. Protože jak říkám, já teď když jdu ven, já nevím, jestli to je nějaká, vole, psychická choroba, nevím, co to je, nějaká, vole, obsedantně kompulzivní porucha asi, já prostě jdu ven a já si nemůžu pomoct a já všude fixuju ten bordel, prostě všude to vidím. Já prostě si nemůžu pomoct. Jdu po chodníku, dívám se na chodník, vidím ty vajgle od cigaret, sere mě to prostě. Rozmlácené flašky prostě, pohozené plechovky, sere mě to. Vidím prostě prázdný obal od něčeho, sere mě to. Proč do píče prostě ten bordel nejste schopni vyhodit tam, kam ten bordel patří? Je jedno, jestli to je plechovka, nebo petka, nebo lahev. Proč prostě, když to skonzumuješ, tak si myslíš, že to prostě hodíš na zem a tím to pro tebe končí? Proč to prostě do píče nemůžeš odnést do koše, nebo do kontejneru? Nebo proč prostě nemůžeš počkat, až někde bude kontejner nebo koš a vyhodit to tam? Proč si myslíš, že je jako úplně v pohodě to hodit na zem a nechat to tam být? Našel jsem takový článek, 5 důvodů, proč předcházet volně pohozenému odpadu. Já vám dám jeden důvod. Ten stačí úplně bohatě. Prostě nebuďte skurvené prasata. Já jako do jisté míry chápu ten mindset těch lidí, co prostě jako odhazujou bordel. Jo, jako nedá se říct, že bych pochopil to chování, ale chápu ten mindset. Ten člověk prostě skonzumuje ten produkt, vypije to pití nebo sežere tu věc a v ten moment, co mu v ruce zůstane ten obal, který už nepotřebuje, tak ho prostě zahodí a trpí nějakým zvláštním dojmem, že už to není jeho problém prostě. V ten moment, co to opustí moji ruku, tak už to prostě není můj problém. Do píče, tady se nebavíme o tom, jestli to je nebo není tvůj problém. Tady se bavíme o tom, že jsi prostě prase a děláš bordel. Já nevím, jestli doma prostě žiješ v tom, že vypiješ, vole, plechovku od piva a hodíš to za sebe a necháš to tam hnít prostě 20 let. Dobře, tak si to dělej doma, ale nevidím důvod, proč bys to měl dělat na veřejném prostranství. Pro mě to je úplně stejné, jako kdyby si prostě šel po chodníku a najednou se ti chtělo srát. Chce se ti srát, to si prostě sundáš gatě a vysereš se na ten chodník. To prostě neuděláš, víš co? No, jako dobře, OK, existují lidi, kteří by to teoreticky vzato asi byli schopni udělat, ale já budu jako tak nějak počítat s tím, že většina z nás nepatří mezi ty lidi, kteří by se vysrali jen tak na chodník. Za předpokladu, že by ses na ten chodník jen tak ze srandy nevysral, tak proč tam prostě odhazuješ bordel? Proč, když vypiješ plechovku od piva nebo od Coca-Coly, tak to prostě postavíš na random římsu a jdeš do prdele? A tady se nebavíme jenom o tom, že je bordel ve městě. Já i když vylezu za město, když to do toho lesa nebo na tu louku nějakým způsobem dotáhneš, jo, je jedno, jestli v kapse, nebo v batohu, nebo v kabelce, proč to úplně stejným způsobem nemůžeš odtáhnout zpátky a vyhodit to do koše? A je jedno, jestli někde do veřejného koše, nebo do kontejneru, nebo doma do koše. Prostě
proč si myslíš, že je úplně v pohodě to prostě fiknout někde na zem a nechat to tam ležet, vole? Průměrná petlahev se v přírodě rozkládá zhruba 100 let. Baterky, tuškové baterie, 200 až 500 let, záleží podle toho, jaká je to baterka. Žvíkačky 50 let. A je jedno, že to tam 50 roků bude prostě hnít na tom chodníku. Víš co, prostě nemůžeš to ještě 2 minuty žvíkat, než to prostě vyhodíš do koše. Ne, prostě flusneš to na zem a čus. Ten problém s petlahvema a s plechovkama by do jisté míry mohl řešit nový zákon o zálohování petlahví a plechovek, to znamená, že by si prostě koupil nějaké pití v petce nebo v plechovce a na tu plechovku a na tu petku by si měl zálohu. Stejně tak, jako je to třeba na flašky od piva. Že prostě na flašky od piva je, já nevím kolik, 2 koruny záloha, vypiješ basu piv, jdeš si vrátit flašky, dostaneš peníze. To by do jisté míry možná mohlo řešit tenhle problém. Jenomže zase na druhou stranu, vole, to by představovalo další problémy pro spoustu lidí. Záloha na skleněné lahve existuje a stejně vidím, vole, prostě všude rozmrdané, vole, flašky od piva, nebo to je jedno od čeho, prostě i když na to ta záloha je, tak prostě někteří lidi jsou stejně zdechlí, vole, to jít prostě vyhodit tam, kam mají, nebo to jít vrátit, jak to prostě mrdnou na zem a čest. Point tohohle videa je ten, že vás prostě kurva prosím o to, abyste nevyhazovali bordel tam, kde se vyhazovat nemá. Já prostě jsem vyrůstal v naprosto normální rodině, nevyrůstal jsem, vole, na nějakém královském dvoře Karla IV. Jsem prostě z obyčejné střední třídy a stejně mě doma učili, že prostě bordel se vyhazuje do koše, nebo do popelnice, nebo do kontejneru. Nikdo mi prostě nikdy neřekl, Románku, ty si teďka dopil plechovku Coca-Coli, tak to je v pohodě, hoď to na zem. Tak proč to děláte prostě? Proč jsou lidi, kteří trpí dojmem, že, vole, v ten moment, co to opustí jejich prostě blaženou ruku, tak to přestává být jejich problém a můžou to prostě rozhazovat všude. Ale Romane, já bydlím na vesnici a tady žádné kontejnery nemáme. Mně to je jedno, kde bydlíš. Já jsem taky bydlel na vesnici a nevyhazoval jsem bordel do potoka nebo na chodník, kámo. Já si pamatuju, že jsme asi v 8. nebo v 9. třídě měli takový zvláštní den ve škole. Takový jako den, bylo to kousek před koncem školního roku, kdy jsme se všichni sebrali a místo vyučování jsme prostě nafasovali rukavice, takové ty sběračky na odpad a odpadkový pytel prostě. Pytel na odpadky do koše. A chodili jsme po vesnici a sbírali jsme bordel pohozený po lidech. Kámo, nás v té třídě bylo asi 18 nebo 19 a všichni jsme ten koš naplnili, nebo ten pytel do toho koše jsme naplnili do maxima. To nás bylo 18 a všichni jsme to naplnili. A bavíme se o vesnici, která měla nějakých 1300 obyvatel. Takže jestli takový bordel dokáže udělat vesnice, která má 1300 obyvatel, tak já kurva nechci vidět, kolik pytlů s odpadkama bych musel naplnit tady ve městě. Ve finále jednoduše a prostě za to může bezohlednost. Lidi jsou bezohlední, milujou být bezohlední a pokud se jich to osobně přímo netýká, tak to automaticky jako považujou za to, že to není jejich problém a nebudou to řešit. Každopádně největším asi offendrem jsou kuřáci. A to říkám jako bývalý kuřák. Pořídil jsem pár fotografií na svůj iPhone, jabko levně Hagi 500 sleva na nové zařízení, na které si třeba taky můžeš fotit bordel, tak jak jsem to udělal já. No, samozřejmě se na to můžeš fotit spoustu jiných fotek, ale rozumíme si. Dámy a pánové, tohle je prosím pěkně vchod do našeho baráku. Do našeho bytového domu. Já si myslím, že nic hezčího neexistuje, než pohled na nádherný, zavajglovaný štěrk prostě, který je přímo před vchodem. Mrt to na zem, čest, neřeším, pro mě už tam žádná cigareta není a vůbec mě nezajímá, že ten nedopalek, který jsem teď hodil na zem, tam bude dalších 15 let. Jo, 15 let. A každou vteřinu těch nedopalků skončí mimo koš až 300 kilo. Každou vteřinu 300 kilo. 15 let. To, že jsou moji sousedi tak trošku retardovaní a kouří u cedule zákaz kouření, už jsem se za ty roky tady nějak jako naučil respektovat, ale to, že tam ještě ty vajgly odhazujou, tak to už je pro mě, kámo, jako extrém prostě. Když už si tam jdeš zahulit to cigárko, tak si kurva kup popelník, nebo nějakou zavařovačku nebo něco a házej to do toho a pak to běž vyklopit do kontejneru nebo to do toho kontejneru dones rovnou. Proč prostě trpíš dojmem, že to můžeš hodit na zem a automaticky to přestává existovat a děláš to takhle každý den, pičo, třeba 6x a pak tam z toho vznikne tady tohle, vole.
krásný prostě, krásný, úplně nádherný vchod do baráku. Miluju to. Miluju se dívat na vajgly od cigaret pokaždé, když jdu domů nebo odněkaď jdu. Miluju to. Naprosto to zbožňuju, je to super. Já mám teďka rýmu třeba, takže to znamená, že já můžu chodit po městě a smrkat do kapesníku a odhazovat je prostě za sebe. Už jenom z toho důvodu, že ten littering jako takový je prostě nezákonné chování. Ale i kdyby to bylo legální nebo se tím nezaobíral nikdo, proč trpíš dojmem, že to můžeš hodit na zem? Největší sračka ale, která mě na tomhle prostě vytáčí, je to, že ti lidi tu cigaretu doslova kouří asi 4 metry od kontejnerů, vole. Chápeš to? Ty jsi natolik zdechlý, nejenom, že kouříš u cedule zákaz kouření, ale prostě ty jsi natolik zdechlý, že ani nejsi schopný udělat těch 7 kroků a jít ten vajgl od té cigarety vyhodit do kontejneru. Ne, ty to prostě vyhulíš v zákazu kouření a ještě to tam demonstrativně mrdneš na zem a tím to končí a čau a jdu si pouštět, pičo, ulici, vole, nebo ordinaci v Růžové zahradě, nebo nevím, na co čumíte, ale je mi to vlastně ve finále jedno, na co čumíte. To, co mě sere, je to, že prostě po sobě necháváte bordel. Jak vyjebané 3leté děcka, které prostě bohužel nic lepšího neznají, vole. Já jsem taky kouřil, ale nevybavuju si, že bych náhodou někde odhazoval vajgle od cigaret. Fakt si to nepamatuju, kámo. A když už kouříš někde, kde není koš, nebo výjimečně tam není popelník, ani koš, ani nic jiného, tak si ten vajgl od té cigarety strč zpátky, odkud si ho vytáh. Jakože nikde není napsané, že to musíš hodit na zem. Jen tak prostě. Lidi celkově prostě strašně rádi nechávají věci tam, kde nemají být. Já vím, že teď zním jak nějaký uprskaný důchodce, ale prostě mě to sere, že lidi nedomýšlí, že jejich činy budou mít nějaké následky, nebo že prostě po nich někde něco zůstane. Jeden můj soused se snažil zbavit své nefunkční motorové pily. A jak myslíš, že to udělal? Prostě ji nechal na chodníku. Jo, prostě pičo, nefunguje mi motorová pila. Co s ní budu dělat? Že bych ji odvezl do sběrného dvoru třeba? Ne, prostě to nechám na chodníku. Dívej, tohle je taky super. Někdo si sem dotáhne z obchodu, protože je zdechlý, nákupní košík, vole. Šel asi pěšky na nákup, nakoupil tam víc věcí, než si původně myslel, že tam nakoupí. No a prostě si ten nákup domů odtlačil v nákupním košíku. No a v ten moment, co doma zjistil, že už ten nákupní košík nepotřebuje, tak ho prostě nechal ležet tam, kde ležel, vole. A čau, tím to pro mě končí, já jsem si nákup domů odvezl, vylíšte mi prdel, konec, čus. Hele, jako ty vole, do prdele. Hoši, blokuješ úplně celé parkovací místo, kam by mohl zaparkovat kdokoliv, kdo třeba přijede z práce. Ten člověk přijede domů z práce a nejdřív bude muset po tobě odtáhnout ten bordel, který ty jsi tam nechal, to za prvé. Za druhé, ten nákupní košík tam nemá co dělat. A za třetí, kdyby přišel nějaký silnější nárazový vítr, což není nic neskutečného a neuvěřitelného a nemožného, uvědomuješ si, že ten košík má kolečka a když do něho napálí nějaký nárazový vítr, tak ten košík se klidně může rozjet a někomu odřít auto, vzhledem k tomu, že jsi ho nechal na parkovišti, uvědomuješ si to. Otázka je, co z toho je horší. To, že si uvědomuješ, že to nemáš dělat, anebo to, že si to uvědomuješ, ale je ti to jedno. Já si úplně perfektně dovedu představit, jak bych se tvářil na to, kdybych ráno přišel ke svojímu autu a zjistil, že ho mám odřené, vole, jenom kvůli tomu, že nějaký kripl nebyl schopný, vole, si odtáhnout zpátky do obchodu svůj nákupní košík. Ale uvědomuju si, že pomalu, ale jistě se to zvrhává v hejt na moje sousedy číslo 2, což je něco, čemu bych se rád vyhnul. Ale point tohohle videa zůstává stejný. Na všechno máme koše. Na všechno máme nějaké sběrné místa, všechno se dá nějakým způsobem někde vyhodit, nějakým způsobem slušně někde vyhodit a nemusí po tobě nikde zůstávat bordel. Opravdu nemusí. A je jedno, jestli to je ve městě, nebo na sídlišti, nebo vole, v přírodě, v lese, na louce, na cyklostezce, je to jedno kde. Prostě nikde po tobě nemusí zůstat bordel. Nemusí. A absolutně odmítám přijmout jakékoliv argumenty a vymluvy, že to nejde, nebo že něco. Protože kámo, nebudu se s tebou hádat o tom, že prostě si vypil plechovku od pepsiny a teď ji musíš okamžitě vyhodit, jinak ti vole exploduje ruka, nebo já nevím, něco. A jo, pokud máš poblíž někde koš, tak
tak tu plechovku vyhoď. A pokud ten kožník kde nevidíš, tak prostě ať ti ani nenapadne to hodit někde do křoví, nebo na chodník, nebo na strom. Prostě vyser se na to, proč? Dělá ti to dobře na tvojeho mikročuráka, že si prostě někde udělal nepořádek? Gratuluju, vole, protože kámo, mě fakt nebaví jít na procházku někde do přírody nebo jít pěšky se podívat do centra a po cestě počítat vajgly a zmuchlané plechovky nebo petláhve někde v příkopě. Prostě je to hnus. Nikdo se na to nechce dívat, hlavně já teda ne. Dneska trošičku rentové video, ale čas od času je třeba. Mě to teda udělalo dobře, ale vím, že zítra se zbudím a půjdu do obchodu a stejně zase budu počítat vajgly na chodníku, takže uvidíme se příště u dalšího videa, doufám, že veselějšího. Mějte se krásně, uvidíme se, jak říkám, u dalšího videa, nebo u mě na streamu, nebo někde jinde na internetu a možná taky u kontejneru, tam se taky můžeme potkat. Mějte se, ahoj a čau.